Dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa a dneska absolutně netuším, co mě po tolika letech popadlo, že jsem si jen tak řekl, za prvý, že jdu na byt a za druhý, že si dáme kasičku. Neptejte se mě, z jakého důvodu si dáme kasičku, já prostě, dámy a pánové, nevím, prostě z nějakého ne, prapodivného. Oh, to nemá dvěč, to kvěčko, ono to kvěčko nemá, nemáš, olalalala, to jsem si myslit asi to, jsem si myslit asi ečko, my bad. Dámy a pánové, z 6 milionů máme prosím pěkně dva. Musím souhlasit, že je to velmi povedený začátek, nicméně to kolečko fakt nemá damáž, ok. Moje chybka v Matrixu tady, dámy a pánové. To se mi úplně moc nepovedlo, jsme hrajeme tady proti Kapadinovi, to všichni vidíte. Dneska nicméně, já vím, že ten začátek nic moc, ale dneska, dámy a pánové, budeme tady na YouTube streamovat, takže se můžete podívat. Myslím, že od 7 to dneska dáme. Od český, ahoj, desky, čau, čau, vítám tě tady. Ale asi to je od 7 třeba cca. Dám vám možná, jestli budu té lásky, tak bych dal normálně odkaz do popisku. Že bych to rovnou jakoby založil tu událost a rovnou bych vám toto, rovnou bych vám to tam hodil. Ať se na to můžete podívat, ať si tam můžete dát takový zvonek nebo takový připomenutí, nebo ani nevím, jestli to je zvonek nebo co si kde si co to je. Ale něco takového to dáme, pánové, oni mají v jungle Jarvana, ok. To bude asi taky docela fun, než myslím, jak kluk jeden přijít, ne? Co to jako bylo? To tak jako malinko působilo, že by semka snad ten týpek normálně chtěl jako vylíst, jo? Nechci úplně kecat. Ale vypadalo to, jak kdyby mě tady na něco malinko bejtil. A to Ečko se mi teda úplně koukám, Ečko, kvečko. Si moc dávat nechce, jak tak koukám, tak je to docela mana hungry, to kvečko, 50 many. Není to moc příjemné, co si budeme nalhávat, ale to Ečko je takový funny. To Ečko dává to stejně many a zpátky jako to stojí. 50 dává to stejně many, ok, ok. Jinak Kasega bychom tady asi měli docela ničit, že? Já se tady na něj koukám, máme takový dobrý den společně. Nicméně kasička, dámy a pánové, nebyla od nějakého 100, z týho něco dílu, což je jako... Tohle to je kolikátý díl, 730. Dobře, já nevím, čtvrtý třeba? Teďka fakt jako nechci kecat, jo, ale je to prostě 730 něco, teďka úplně nevím, nejsem si jistý. Ale víc minionů asi už ani kazit jako nemůžeme, tak vypadá. Musím se přiznat, ok, v pořádku, v pořádku. Nic se víc neděje, nic se neděje. Všechno v pořádku, všechno největším pořádku. Vystávám žádnou manu teďka kvůli tomu. A my to tady nějak dáme, pánové, zvládneme, to je v TFC. Ještě přijde Jarlan za chvilku, smete nás tady. Jak kdyby se vůbec nic neznamenali, což bude vesměs asi dobře nám, tak bych to jako řekl. Na kamaráde můžu jenom zapušovat tady, prosím, já to asi nesmím vlastně zapušovat, že? Ty seš hodnej kam, jo takhle. Ale bychom možná i mohli, jinak tohle to je randomák, ta nidalka. Jsem asi ani flashovat nemusel, to bylo zbytečný, on nás stejně netrefil, asi mu myslel, že by ten kasek nás chtěl flashovat nebo něco. Tento mě úplně nasalám, manu nemáme, ok. Ten mě měl úplně nasalám, pan Kasagin, ten se sám sebe bál, takže. Ten fakt nešel. Já si myslím, že nám půjde znovu ten Jarvan, co? Nepůjde? Jako mám takový divný pocit. Mám takový feeling a nevím, jestli ta nidalka zrovna bude jako taková hodná. Že by nám Senka chtěla zavítat, jo? Ale proti tomu Kasagimovi já se mě úplně zničit, předpokládám, jako na začátku jsme se tady povídat. Je hodně jako poznat, že jako nehráme my, že jako nehráme kasičku, že vůbec nevím, jaký to má damáž. On má, tenhle ten Kasagin, který de facto stál pod věžou, tak má 8 CSek víc než já, 8, no dobře, ne 8, tady má celou wave ještě, teda mi tady. Hej, nemůžu se jako normálně trefit, nemůžu jako lázit nad miniony Ečkem, je to docela těžký, ano, ano. S dovolením si tady jenom ukradnu tohohle miniona, děkuji ti šéfis. Jinak všechno v pořádku. Ale tak zase, počkej, tohle, hej, nemá zase takový rychlej cast time, jo dobře, má to neuvěřitelně rychlý casty, ale jsem čekal, že to má ještě o jednu sekinu rychlejší, než ve skutečnosti má. Jinak to bude docela funny, no, na 6 teda jako jsem čekal, jak jako zničíme do 6. Což se asi mělo stát, ale nějak se to nestalo z naší strany. My tady máme svých problémů tady dost, to tak vypadá, dámy a pánové. Jestli tady kouká nějaký midař, což vás musí být to neskutečná většina, tak si musíte normálně mlátit do hlavy tady. Co to je za šuldu, co hraje tu kasičku? Jak to, že ten Kasagin ještě není mrtvý? Co tady ten Jarvan zase dělá? Pane Jarvan, to snad nemyslíte ani vážně, vy jeden z milzeláku. Tam za chvilku blikne taky 6 z tohohle miliona, co? Ten Jarvan tady podle mě jenom čeká za rožkem, já mám takový blbý pocit, já si jako myslím, že by ten týpek tady jenom jede, ne, na topu. Toho tam hledáš, kamaráde, už tam nikdo není. Už tam jako nikdo není, kamaráde, nikdo. Ale já ti ho takhle jednou žduchnu, aby se úplně neřeklo, jestli ještě vezmu s dovolením tohle. Dobře, nevezmu, protože si myslím, že mám damáž, ale vesměs nemám žádný damáž, no dobře. Tohle bude úplně dobrý, tady určitě umřeme. Jsem se otočil na ten auto, tak můžete mi to vysvětlit, můžete mi to jako říct, jsem se otočil vůbec na auto atakování. Na auto atakování miniona? Nebylo to trošku jako zbytečný? No bylo, že? OK, nevadí. Dáme si Tyrku, jedeme, dám si Mana Crystal.
Chtěl jsem, že si vezmeme botu. To by byl dobrý vtípej, že? Dámy a pánové, to asi úplně nekladu na kasičku, no okej. Okay. Stávají se takové věci. Jak okolí jsem přišel, bylo 20, ne? No, to ještě je to nějak zvládne. Na tom botu taková party. Škoda, že nejsou trošku nahitovaný, bych tam už letěl. Bych potřeboval někde dostat nějaký killy, jako nějak jak slepej hustý bych se k tomu potřeboval dostat. A nevím, jak to uděláme, no. To bude docela funny. Hej, ta ulta, to bude strašně funny. Já budu ultit normálně dozad do boku. Tak ono jako asi trefit ultinu zepředu taky není moc normální proti normálním lidem. Jsem si myslel, že ten Mion už umřel, protože už jsem mu nedával ani vůbec nic. Dá, ještě že máme takový damáž. Jsem si vždycky myslel, že ta kasička dává takový bomby. A když hraju já, tak jako... Tak ty bomby někam utečou. Jsem jenom tak jako špatnej, asi jo, že? Asi neuvěřitelně jo. Tak jdem se někam asi podívat. No, dobře, na bot asi nejdem, když tam kdo není. Kde jsou všichni? Pana Žervna stejně nechci najít, takže... Hodí má to veško, pane Krebe, hlídejte pořádně, jo? Už je tam zmizel. Podle mě tu Verdu jako neviděl. Verdu podle mě určitě neviděl. Jo, ještě myslím kapuje tenhle ten, OK. Mám takový blbej pocit, že to za toho Brejta asi úplně nestálo teda. Já jsem si, že toho Jarvana chytnem. OK, nechali jsme chytit sami sebe, dámy a pánové. Nevadí, stávají se horší věci. Z nějakého důvodu myslel, že toho jako Jarvuša trošku zvládne, no to ve škole taky nemá moc velký range. Tak jsem si myslel, že ho tam uzevidíme a zabijeme. Jsem ho možná měl vyloutit rovnou. Jenom má ten blbej slow. A já jsem se nechtěl prozradit tak rychle. OK, nevadí, naprtíme si tam. Stejně budu potřebovat zpátky Vardu. Jsem si tam hodil, abych měl jednu vizi do toho. Jak nějaký šulda. Je tam ten kapad někde nebo ne? Kde se na mě tak vrče teďka podívala? Jo počkej, on tady má, aha, proto se na mě podívala. já jsem si myslel, jak se na mě vrče podívala, že prostě oni mají na butu kasadina, ne? Alalalala, jo, tak teďka bych byl ale tak naštvaný tou nedalekou, že já jsem absolutně ne to, já jsem se díval na bot, říkám, co je, prostě mě tak Verča dívá. A Verča tady jakože úplně, a já tady, na botu nikdo není. A tady ta nedaleka náhodě, Hilfe! A já jdu. Ježišimrja, OK, kapadin 2.0.1. Není moc fajn, co si budeme nalhávat, ale v pohodě, ale můžeme to trošku nafídit. Nic se neděje, my dáváme oponentům jenom trošku šanci, jo. Jenom jako zlehonka, víte jak. Nemusí to být nějak special. Já si normálně ruším i ty auto ataky. Vždycky myslím, že vykázkým auto ataka hned za tím Ečko. A to není vůbec pravda, protože je úplně jedno, ne jestli to vlastně to je Ečka nebo auto ataka mezi tím. Jestli jednotka během letu zemře, dostáváte manu. OK, dobře, chápeme se. Nevím, jak to říct, proč mi to je předat už. Jsem už normálně tak hloupej, že neumím předat to. On pečka, že půjde ten týpe. On půjde taky. Taky půjde. Dobre, teďka máš ještě docela velký cooldown, což ale vůbec nic neznamená, protože já z toho stejně vůbec nic nedokážu vytěžit, já jsem prostě úplnej, nevím jak to nazvat ani. Ježišmarja, pane. To vypadalo, že ten kapadně bude chtít jít. A pak si to na poslední chvíli rozmyslel, týpek, já jsem byl tě trovnu, já jsem úplně tady váhal, jestli bude skákat ten Jarvan, já jsem čekal na toho Jarvoša. Ten vypadal tak jako, že by chtěl jít, pak si to rozmyslel. Docela bét, no, tak si chvilinku počkám, mám takový jiný pocit, že ho úplně divnul na ten top, nebo ne? Myslíte si, že ne? Mám takový blbej pocit, jako, že tam ten Jarvoš bude, no, nechci úplně kecat. Nechci tomu našemu topařovi dělat vrázky na čele, ale mám takový divný feeling jenom. 20 CSek behind, nevadí, my to zvládne, my jsme hadí, ale my to úplně, to je pohoda. Ona je tak kasečka takový, už brem, čím se... Tu, jo, OK, dobře, v pořádku. V pořádku, nic se neje. Jakože, jak dlouho tam ten Jarvan čekal, když tam má golemy, on nevzal ani golemy, on tam celou dobu čekal. Dal si vrejty, Bůh ví jestli, ale já jsem si tam tady dlaka přidal, že tam budou. Takže on tady byl kolik, minutu a půl tady jako chodil do kolečka, říkal si, že bych tam dejmul tu kasičku, která má 0-2-0. A ta kasička tam podoží, jo, nevím je. Dobře, v pořádku. Zapte, no to nevím, ale tu Illaoi. Jako úplně, ona nemá manu, to zabijete holky kluci, chyb mi kapadin, nevím kam šel, padkasa, ale doufám, že někam hodně daleko, protože já ho ani nepotřebuji, ale můžeme klidně spamovat i 176, no jsme moc nenastakovali zatím teda, jsme se moc neukázali,
Ale jestli já půjdu se podívat na ty vrejty a oni tady jako budou, asi stejně jako ten kapadin tady. Za ruškem, oni dávají normálně draka, ne dávají draka, já už jsem se normálně lekl. Kam tam ten budec jako utíká, ten Frantík, ten Pike. On ani ještě neví, ne, kam utíká. Počkej můj, jsem se lekl, že to je zase ten dopyt, já se ani nedívám na mapu, já jsem úplně cvaknutý. Hele, já tohle kamaráda zrovna pušu, letíme tady chytat, pana Jarvana jdeme chytat, no to je on. To je on, mýho srdce je jeden z mýho zel, pusťte mě na něj. A je Honza, škoda, že to, ale máme killa, super, jo. Škoda, jsem chtěl jít do pytle, co jsem to chtěl říct teďka? Jo, že ho nemá na ultinu, jo, nám otočím na ultinu, da. Pohodě jinak, kde je ten kapadin? Jsem se řekl, že tady bude nastakovaný normálně. Ale on nebyl. On má samo, prosím, on sázel to kvečko. Když nepotřebuje ani healovat. Nemíš to podle mě jako moc nemá takhle od začátku. Můžete mi říct, kde je ten kasagin můj? Mám takový divný pocit, že kdekoliv tam je tady vyskákne. Takže máme jako hodně velký problém, jo. Nechci teda úplně kecat, ale myslím si to jenom. Kde je? Pane kasadin, halo. Slyšíme se. Ten bude šel do báze? Nebo sedí někde na botu, nebo... Teď mám malinko zmatek v tom... Myslím, že Kasa měl zmatek v tom taky, kde je. Mám takový divný feeling, že ten týpek trošku zapomněl, kde se zapomněl, protože tady nebyl 2 minuty, ne, nebo jak dlouho. A pak najednou tady jde. A pak najednou naproti zpátky. Tak z toho jsem byl jako úplně teda rozhozený, tak a to se jako přiznám, to nebude nalhávat, kolik dáme na ultu, skoro nic, ok. Pořádku, ultina není od toho dávat damage, Ečko je od toho dávat damage, kolik dává to Ečko. To healování je taky docela fajn, jako neříkám nic. Neříkám dámy a pánové, že by to jako nehealovalo, ale chybí mi zase tady ten můj Frankík ušatý, jo. Kdybych mě dohledal, tak ho asi moc nahledejte, vím, tam je zase na tom topu. Nevadí, já to rychle napušu, máme tady docela teka na salámu. Honem rychle, holka, já v pohodě, ale nic se neděje, musíme to brát pozitivně, neumřel jsem já, když neumírám já, je to dobré, neříkejte, že budu jablky. To už by nebylo moc fajn. Počkejte, aspoň řeším, Maria, pane Jarvan, co vy tady zase děláte, do koláče, nejdu do koláče, zapomeň kamaráde teďka. Ježiši Kriste bože můj, já běžím na bot, hilfe, já jsem v obklíčení, mám tady Jarvana za sebou, tady mě honí Pike ještě, dobrá, v pohodě, Jarvan je tamhle, hele. Jdu zpátky na mituli, musíme to celý obejít, jak nějací, hele, tady máme ještě tohle. Dobře, tak proto se asi vracet úplně nebudu. By byla se, jo takhle vy tady nám, ježišmarja, tady nám hrajou nějaký mind games, mám na salámu. Kamaráde, opovaž se tady na mě skočí, já vím, že na mě skočí, já jako s kým počítám malinko. Ale stejně máme, počkej. To taky nemám celky, když to dojítí večku, že? To taky jenom takový jako skin, spell na parádu. Takový spell samozřejmě na tu jsem se do Destina se lekla teďka. Jako tady je Varda, ale může mi tady trošku někdo helfnout. Ale jak je takhle jenom trošku, řešíme, to je blbost. To je taková ptákovina, ta kasička. Já nemám, já 1-3. A tomu týpkovi jsem normálně regulérně dal takovou čočku. To asi nemusí být takovou, to asi není moc nadšený, no, co si budeme nalhávat. Ještě s tím konkem potom, když se nebude, hele, když bude, takhle, musíme začít sledovat mapu, jo, je půlnoc, budeme dělat, že to může za to může ten novej den, který ještě nenastavu, ne za 3 minuty novej den. Ale to nevadí, dámy a pánové, to vůbec ničemu nevadí. Co ty kluku? Na co všechno vůbec dostáváme movement speed, když nám face rush na trfený kvečko? Já se musím podívat, asi teďka nejsem úplně jistý, já myslím, že na kvečku, ne? Jo, na kvečku. Na kupě, v pořádku, hele. Co tady zase děláš, kluku, jeden? Já jsem to neskych, já jsem doufal, že mu nám to znehybí. Funguje to vůbec na Jarvana? Funguje na Jarvana to znehybí, když se přitahuje kvečkem? Působí to jako je to pohybová schopnost, jo, ale jestli to jako základně, tak za to ej, to já nevím. Nechci kecat, nechci lhát. Nejsem si úplně jistý, jestli funguje, jestli jako ta schopnost sama o sobě, když ona sama o sobě není pohybová. Ale musí se brát jako pohybová schopnost, ne? Ale on v tom tady nestál, mě teďka jako uvažuju nad tím. Minimálně můžete mi tam dostat, prosím vás, někde vzadu jeden, prosím. Já jsem stejně naprotil na tu věž, která se teďka zničí, Ježiši Maria. Fakt jsem neklikal na to. Fakt jsem klikal na tu věž na té minimapě, jsem klikal někde tady na miniona, jako jo. Nechci kecat. Ale máme spálený typ, čo nevadí. 132 CSek, 303. Haleluja. Haleluja, to bude velký haleluja, tohle to dáme, pane. To nepůsobí úplně moc teda dobře, ale to ničemu nevadí, to je pohoda.
To je pohoda, nic se neděje. Musíme to brát pozitivně. Ten Kasadin bude dělat tak, že neexistuje, já jsem na pingoval SS, ten týpek do mě odešel. Těší botlane. A já mám na salámu, hele. Počkej, abych... No sem kaminu snad chodit nebude, ne? Jo, leda, že by mě brali jako takový ten free kill, ale tak jako já nevím, jestli to ještě vyplatí. Mám takový pocit, že jsem... Že mám menší hodnotu než toho, než minioni. 1-4. No se asi tak neví, kolik máme. 584 těch staků. No by asi chtělo malinko víc, no. Kde jsou všichni tady? Si řekl, že zmizej a odejdou, nebo... Mě byl tady někdo, pardon. Byl tady někdo. Předtím ten pan Koslav to tady verdil, nebo kdo to byl? Nebo to byl Kapadin? Jako ten kasa, jako ten bude hodně bolet, no. Má rod kousky to na to. Ještě pár minutek a bude na full nastakovaný. Necháme ho to tady vzít, nebo? Asi bohužel necháme, to asi nedůže, mám takový blbej pocit. Kasadin běží na top. Jarvan tady, ježišmarja, kluci, hulky. No a tady Vardu, že to tady, jako jestli ten Jarvan tady vykoukne, tak mi normálně bumejou, ne. Ale co tam fajtíte, za vám je ten kasa, holky, kluci, vy se nekoukáte, nemám tu, jako já, vy jste jako já, to je ale strašný. Víte to, dáme panové, jak je nakažlivý sledovat moje videa, dokonce i randomák je z toho nakažený, který vůbec neví, kdo jsme. Pane Dalka, i ten je z toho úplně normálně odvařený, jakože úplně brutálně stojí, já ten Pike Oslav, Pajky ne. Pane Pike, tohle je moje, no dobře, to byla moje verda, uznávám, přiznávám, bývávaly časy. Jako tohle si já s dovolením vezmu, teda to tady nemůže zůstat. Tak jak je na tom kasa, jako docela smutně jsem ho nepřefarmil, no. To jako neříkám nic. Chci tu relajku, dokud na tu relajku připadám si takový trošku, ne bez rukej, bez hlavy, no asi úplně celý bez těla. Zasmím se za Kasadin. Ne, ok. Co tam šel dělat, kluky, den ušatej. Bude hantit, ej, ten Jarvan tady, ej, ježišmarja, Hilfe, tady bude ten Jarvoš. Co jde ten Jarvan? Nemá ještě ani to, nemá ještě ani Blacka. Na něj, holky, kluci, superino. Jedeme dál. Jarvoš, toho bychom měli. Ten Kasadin je pořád u toho botu, takže bacha na to, není úplně moc, ježiške, ty tady holka ušatá, tak já ti pomůžu a ty takhle na mě, tak ti hele jenom dát tohle, kdyby se to upálilo, mým jeden vůbec by mi to nevadilo, máme to super, jo. Že kam šel ten, kde je ten kluk jeden ušatej, můj Kapadin, mám takový blbý pocit, že tady hnedka někde vyleze, nechci teda kecat úplně. Ještě 200. Bych potřeboval zabít toho Kasadina, i za toho bych měl 3 kila. Další bonusový. Ježišmarja, pane Kasa, já jako... Kdybych to zahrál úplně jak Bůh, tak bych ho zabil, ne? Co? Máme už archangelku nastakovanou. Já myslím, že kdybych nebyl Lempl, kdybych nebyl Vídnekem, takže by to bylo úplně v pohodě. Mám takový blbej, divný pocit, tak kdyby ten týpek... Nevím, jestli tady jako... Ten vůbec nepotřebuje pomoc. Neříkám, že jsem kabeží Pike nebo někdo ještě. Já nevím, jestli on vůbec potřebuje pomoct tady od pana Jarvana, ale on si to možná ještě myslí, že potřebuje pomoct, nejsem si úplně, hele bacha, nevím vůbec kam šel ten borec teďka. Nechci kecat, nechci lhát, ale někam teda určitě běžel, no. Já nevím kam, co si budeme nalhávat. Mám takový divný feeling, že ten týpek tady bude, já potřebuji tu, hej, já mám teď na tu relajku, ale zrovna tady máme nějakou akci. Akci a reakci, no. Jako kamaráde, tohle bylo docela jako blbý, no, co si budeme, minioni, počkejte na mě, počkejte, ta nidalka tady někde umřela ještě na to, jo, ok, ty mě tady nech úplně na pokoj, kamaráde, ty za mnou vůbec nechoď, ty Kasadina taky zmizni, mám takový divný pocit, že Honza asi neumře, neumře asi, Verča možná umře, neumře. My všichni utečeme, dáme pánové. OK, dobře. Nechápu úplně, jak se to stalo, jak jsme to dokázali, a dokázali jsme to. 1-4-1. Dobrá práce, Vídnek. Když se daří, tak se daří. No, ale já jsem to z nějakého důvodu, já jsem měl takový tušení, že i když tam, já nevím proč, když si myslím, že kasička proti Kasadinovi z začátku, by měla být asi docela v klidu, ne? Mám tady trošku problém. Nechci úplně jakože... malovat tady čerty na zeď nebo tak, ale není to úplně, není to počkej, holka, tohle jsou mý minioni tady, tohle je všechno moje, nikdo mi na to nebude šahati, je tam někdo nebo není? Tak,
Kde je ten můj kasadin? Teda ten můj. Já bych nejradši, aby ten kasadin nebyl vůbec, ale vůbec můj. Máme ultu. Jako ten kasadin, když na nás bude skáčet, tak čistě teoreticky můžeme hnedka vyultit, ne? No chvilku trvá ta animace, než se může otočit, nebo ne? Když kasadin jako přeskočí, tak si myslím, že se nemůže otočit hnedka. Je takový jako, že nechci kecat, ale myslím si, že to malinka tou chvilku trvá. Což by občas mohlo být docela fajn. Já nevím, jestli ještě v této situaci, když už jsme ho tak pěkně nafídili. Pořád mi chybí holky, kluci. Je docela nepříjemný hrát proti Kasaginovi. A být jako až takhle nemobilní. Není to moc jako fajn. Co si budeme nalhávati? Není tady někdo jako? Není tady kasa náhodou, co? Není tu. Se docela divím poprvé. Jsem úplně očekával, kde kdo vyleze. No říkejte mi, že jde Ilavi pušovat s kým, s Kapaginemit. Nebo ta Ilavi semka přišla jako jen tak. Máš to smysl jezek? Ty máš taky víc jezek než já, holka. Je tohle to normální? To není normální, hoste fuxy. Já mám takový pocit, že na tom botu bude ten kasa. A ta Nidalka taky nevím, jestli jako s kým zvládne něco úplně udělat. Nemyslím si, že Nidalka je zrovna ten správný čem proti nafidělýmu kasadinovi. Já myslím, že tady budu zase toho Jarvana hnedka. Se musím položit vardu. Byl hodně, co tady teďka blbem, protože kamaráde, jako uno momento. Tak jsem se sám hodně lekl, co se děje. Počkej, žbré, moc málo damage, nebo moc, já nevím. Tady je kasadin, holky, kluci. Já si dám vardu tady z vrchu aspoň. Je tady náhodou někdo, co? Tam hodil úplně moc pěkně, že? Tam, kdy byl Jarvan, tak to vůbec nebude přeskočit. Dá, vůbec nám odhadla ten reč. Se mi to vždycky zdálo malinko delší. Nevadí, budem to káskit s shiftem. Nedá si nic dělat, dámy a pánové. To nevím, jestli jako... Tady začínám malinka to bát. No tak to za to zapomeň, jako to na to, že by. Počkejte, že by na to. Chtěl jsem, že by na to někdo došáhl. Co se to tady jakože děje? Hele, že by jsme ho jenom. Za náma je ta Ilča, jen tak jakože bych chtěl. Já bych chtěl tak jako podotknu. Asi to vezme určitě, jenom nechci být ten, koho vezme na to Ečko. Je to asi docela na salámu tady teďka. Nemusíme hrotit, jdeme si všichni defovat ten můj mid a toho kasadina jsem zvedavý, kdo z nás ho chytne teda potom. Jestli ho nevyhutím, tak asi nezabil, tak jiný pocit, že dokud neskočí i nějakou hloupostí. Kde mimochodem tou hloupostí stejně zabije asi 10 lidí, za mnou tady Pike a tady je. Jakože damage ale máme neskutečný, jak je to možný, máme 1-5 a toho Jarvana dokážu smazat za... Jo, 2 sekundy možná. Mě by fakt stačily 2 sekundy, abych ho smáznul. Ježišmarja. Nedělat tak, nechávat se právě odchytávat tím Jarvošem. A bylo by to fajn. Já postavím okrem, když vidím ten jejich tým, tak postavím asi možná Morela, co? Nebo Liandris? Co si dáme? Možná Zonie by to taky. To Zonie by možná byl lepší, když vidím ten tým. Zonie, tyhle, že by se nechtěl jít moc Zonie na kasičku teda hnedka za začátku. A tak dáme je dávno teda. Co si budeme. Špatný by to být nemělo. Ale v klidu, týme. Když odečteme to, že tady máte teammate jako jsem já mám sice 1-5, ale budu dělat podle mě fakt hodně. Dokáže se proměnit zpátky ještě Nidalko. Dokázala. Ale myslím si, že to teda bylo úplně jako close, jakože hodně close. OK, nesmím se nechat odchytávat, už po 150. se to stalo, nebylo to vůbec fajn. A na tom midu se mi za první moc nelíbí, bych nejradši šel tyho někam, no, na to pasy za tím kasadíme, ale... Co teďka napušoval, tak vůbec někdo má farmit. Hilfe. Ježiši, Pajkin co? Ne, ten má úplně náslávný, ten šel jenom to. Ale tak bůžko si vezmu. Aspoň nějaký goldy. Nechci, že bychom s tím... Mně přijde fakt, že máme damage. Mně fakt přijde... Nečekaně, že má kasička damage. Zajímavé, hroste fuxy. Velmi zajímavé. Si asi ještě vezmu ten bot potom hnedka. No, ten mid jsem taky mohl ještě odpušovat, no, ale tak to snad může vzít nedá, co, když je tady ten Infernalis. Jakože jsem tady, no. Jenom na slow klidně, to je úplně jedno. Základ úspěchu něco zabít, je to úplně jedno, je to úplně fůd, dámy a pánové, já flashnu, i kdybych měl být jenom assist. I kdyby to měl být jenom assist, ale máme to, jo, yeah. Jsem ten smite viděl, bylo tomu 260 na kecám, 260 na ne, ale něco takovýho.
Tak by se možná toho kasidina ještě to tady mohli otočit. Tak udělá strašnou ptákovinu, on ještě nemá tak malý. On ještě nemá tak malý cooldowny. OK, jsem doufal, že by tady třeba ještě mohl jít z boku. Odcházím, tady byl do Jarvan a kdo ještě? Kdo tam byl? Kdo to byl z nich? Zase, můžeme to jenom říct, jenom pošeptat. No nevadí, máme na slámu. A musím uznat, že teda... Nevím, já jsem viděl, že vždycky má kasička damage nějaký, a ne zrovna malej, ale... Přijde mi, že když mě vyultí Jarvan, takže bych ho smazal za 2 sekundy. Nevím no. Jestli mi ještě ty magic resistují boty, tak to už vůbec nechápu, ale teda resistují boty to zase tolik resistu není, že? Resistový, nebo já byl resistový boty hlavně kvůli tomu, hlavně kvůli CCčkám, kvůli statům teda rozhodně ne. Ale jako nevím, kde ten týpek, počkej, tam Nido. Bacha tam na to jo, zase tam úplně, zase to tady úplně nehroj, to něco tady hledáme, zkoušíme. A hlavně nám to neumří. Já myslím, že po mně zase půjde tady Jarvan. Já myslím, že pan Jarvan, chtěl jsem říct Jarvoš, pak jsem řekl Jarvan, to nevadí, to je nějaký von. Jaj, chudák, Nida, ona tam není sama, pardon, já jsem toho Jurika burní neviděl na té minimapě. To je zvláštní, Nidalka nám zazdila Jurika normálně, tady ta Nidalka, tady toho Jurika, zajímavé. No, já si to počehle, hele, ten Jarvan půjde po nás, já to úplně vidím, to je úplně jasný. To je, ten Jarvan nikoho jiného ještě nevylutil, nebo vylutil? Já myslím, že ne. Že hlídal tady pana Kasedina, když se tak pěkně začal feedit, ale už jsme ho přefarmili. Ne, že by nám to k něčemu teda samozřejmě bylo, jo. To zase určitě ne. Myslím, že mu vezmu toho malýho jednoho. Co tady zase tenhle ten, počkej, já teď tohle to vezmu. Co já jsem, jak ty seš na tom, 1, 1, 214, OK, pohoda. To není zase tak úplně bad. Přejte, co se to děje u toho topu. Nějaká akcička tady, dámy a pánové. Potřeba bych nějaký killy, nějaký pořádný killy, hlavně ten flash předtím úplně zbytečný, by se mi teďka možná šiknul. Já nemám vardu. Já nemám žádnou vardu. A ta Ilaju tady někde. Dámy a pánové, tady bude teďka strašný fight. Strašně blbej fight, ale hlavně. Jak velký mám range? To potom bude zajímavý, až já vyhultím někamka vůbec nedošáru. Na to se vůbec nemyslel, to bude taková clown fiesta. Ale taková, ale tak obrovská. To bude strašný, já fakt vyhultím úplně někam. Vyhultím někam do luftu, tady ho jako tak před sebe. To bude bostuda, hej, fakt tady nemáme varu. Já se strašně tady jako bojím, tady ten Jarvan někde jako, nebo je tam jde vepředu, ne. Je tady vepředu, okej. Okay. Ježiš, týme, co se děje, necháme se potáhat. Pane. Ale tady tohle ještě mám tady klidně taky to. Haleme se, že by. Ale já budu stát klidně na místě, to je úplně jedno. To je úplně jedno, kamaráde, co tady budeme dělat. Já se tady jenom budu chodit, poklikáme si tam nějaký spely. A to bude asi bohatě stačit. Teď si vůbec nevím, co jsem udělal, jsem asi nic neudělal. Hele, dámy a pánové, musíme to brát tak, že jsme chodící slow. A to je docela pozitivní. Na každý ečko dát slow, tak to je. To je fajn, to jsme docela užiteční mýmu týmu. Takže jo. Jestli tomu nevěříte, tak nevadí. Ale bude tomu tak, dobře, možná ne. Možná lžu. Tak, zmizneme tady o tak. Super, no. Ani ty stopu, že jsme nepotřebovali. Ale vypadalo to teda za začátku, že už to máme za sebou, že už je to finý to hotovo, že jsme to všechno pozabíjeli. Pak tam Nida taká dostala triple kill. Což je možná blbý, že to dostala zrovna ta Nida. A úplně nevím, jak ta si stojí nebo nestojí. Kdybych kecal Alhal. A nevím, jak moc bude užitečná, jestli třeba by nebylo lepší, kdyby toho stál Verča. Asi ne, rozhodně teda já, jo. Neumře to náhodou, neumře, OK, pohodě. Osi vezme Verča, já letím do báze. Ty, abych strašně moc Rabadona. To asi nemusím, že jako Rabadon asi není zase tak fajn. Aby možná toho Morela nebo Liandris možná. Teďka jsme tam taky byli dlouho. Jo, já neumím psát, OK, v pohodě. To já jsem si už říkal, já si vezmu asi hápka možná pro jistotu. Ale kecám, obě hápka, máme tam zóny, když tak. Nepotřebujeme za nic hápečka, hele, kamaráde. Co ty tady šmoulíš? Tohle je moje linka, za prvý tam je Drákula. Je 31. minuta a byly 2 draci, OK. Se mi zdálo, jak kdybych byl 10 už mezi tím. Tady šmajdal fíš, kamaráde, můžeš mi to jenom vysvětlit? Počkejte, já se tady nechci úplně vypadat nespokojně, že jdeme fajtit, jo, ale... Už letím, už přichází, není tady linka sadí někde. By bylo velký špatný.
Chupala papa. Chupala papa. Můžete mi říct, když jsem mu tam hodil to dvojitý večko, jak to, že to vypadalo, že káský mutinu? Normálně fakt jsem mu hodil to dvojitý V a vypadalo to, jak kdyby prostě měl takový ten pohyb upředu. No tak vy se ani nehnete, kamarádi, holky, kluci, jako. Superino. Vy se ani nehnete. A co jsem to chtěl říct? Jo, že to vypadalo, že chce prostě zkušit dopředu. Což by bylo strašně zajímavý. A toho Kasagina bych ho možná, já kdybych ho vyultil hnedka při jeho první ultě, když jsem zazmatkoval, tak jsem nemusel ani flashovat a prostě bych ho zabil. To je zajímavé, když mám 257, ani CSK nemám. Dobře, v pořádku. Nebudu si stěžovat. Rozhodně si nebudu stěžovat, když teďka tu kasečku hraju já. Mě potom strašně zajímá ten damage. Mně připadá, kolik nedělám, jakože občas, ale já za tolik jakože asi nedělám, oproti ostatním, že třeba vyluky za 4 tisíce tady v jednom fightu a nedalka dá košky za 1000. Dobře, tohle není AP nedalka bývalá, to se nepřeháníme tolik. Ale prostě dají za hodně. Je potřeba 1065. Jako pro ten blue buff, já nevím, jestli tady mezi tím jako neumřu, což by bylo docela bad. Nebudeme kecat, jestli tady někdo bude jako v tom křaví, tak si hodím a šlu asi. Jo, tak to je jako... A to je jenom na slow, hele kamaráde, to je v pohodě. Jako... Já nevím. Já netrefím ani jedinou ultu. Ani jednu, jedinou. A... Stejně je to fajn. Stejně mě to jakým způsobem baví. Je to jako strašně zajímavý. Ale jako baví, no. Jako fakt mě to... Já ještě mám tohle. A jako... A škoda toho jasu a že tu stihnu. To se omlouvám kluci holky moc, ale vypadalo to, že to děláme tak moc, že to prostě nějak jako ještě... Ucho... Jaj. No, nedaleko to... Také dopadlo úplně dobře. Proskočil těsně vedle, mám takový pocit. Já myslím, že netrefil ani QF ty hří podobě. Nic máme to, no tak tohle bude blíž jako. Škoda, že se Verča nemůže dostat na opačnou stranu, tam ho tak by to asi nečekali. Ale zase má letality item na ten štít, no. Myslím, že Verča, i když to nevezme, takže možná zabije toho, tu Ilavi nebo někoho. Dává strašně moc, ty, ale bacha, ten kapouš. Strašně moc, strašně moc. Hej, to byla taková škoda, že ty, no tak. Taková škoda, že ta druhá ulta už vypadla, že to Verča normálně proběhne skrz. Jajej, omluvám se, tento jsem trošku chlapci, holky, děvčata trošku pošulíchal, tam jsem se nechal uníst tím, že si vyzkoušíme, kolik máme damage. Jo, damage tam sice nějaký je, teda není, on tam není moc velký damage, ale mi tak přijde pořád, a nevím. Ne, o potom uvidět na statech, to mě zajímá nejvíc. 268 kasička, IDC, stejně si to užíváme, hele. 268 a stejně mě to baví, to je zajímavý, ale. To je, dámy a pánové, jakože hodně zajímavý, co si budeme nalhávat. Vás většinu předpokládá, nebo ne, nevím, jestli zrovna vás, ale jako většinu jako lidí by lulku nebavilo, kdyby měli 2.6. Vlastně to užívám stejně. Když hraju něco, co prostě vůbec nehrávám. Jako absolutně vůbec. Už to můžeme zabít toho vlka. Tak já mu zase přišel, nemám vůbec žádný damage, jo. Tak, však tu žávu bych ještě taky mohl. Ať máme tu Leandris konečně, to mi asi nenechá. To je mi úplně jedno, jestli mi to nechá prej. Doufám, že proto má nedálka pochopení. Bylo to takový 50-50, ještě jsem myslel, že mi to smajtne možná. A takový sičák to zase není, on bez tak počítá s tím, že na to dáte, že dá takový damage. Tak schválně. Jdeme na to. Tohle to bude problém. Ajajajajaj, Ravadonovej kapadin. 8-2-8. Jojo, mě připomíná toho Kasagina, jak jsem teďka točil předtím. Před týdnem, nebo když jsem to točil toho Kasagina, bylo to tak týden zpátky, ne? Tuším. Mám takový tušení, nechci úplně kecat. Ale myslím si, že to bylo tak ten týden, to jako neumřelo na ten týden, no, okej. Okay. Tohle taky moje holka, vůbec to neskušaj, bohušu. Já jdu koupit asi kontrolku, bude tam redbuff taky za chvilinku. Jdeme si koupit kontrolku, aspoň semka, protože stejně tady mám jedno místečko a... Nevím, připravám si takovej... Jistější, třeba je potom jde dokážeme odchytit, teda my je, jo, červená kasičku jasu a budeme odchytávat my. Jsem koupil dvě ty kontrolky, nevadí, budeme mít víc vize, budeme mít dvojnásobek vize, kata. Počkej, ten kalon bude určitě, dobře, ten kalon určitě nebude můj. Mě tam předtím zabil ten Kasagin. Ten Yasuha, že? Z mýho zelák jednou šaty. Se teďka úplně moc nelíbí, že tam jdeme všichni na to. Kapadí nás tady malinko začíná bát. Malinko víc. Kdo dostane odchyceno, my? Nebo oni? Takový blbý pocit, že dostanu odchyceno já. Ne? Drákula tam za chvilku bude, to by bylo docela fajn, kdybychom ho dostali my zase. Už jsme jich dostali dost. Takže bych se vůbec nezlobil, pravdě řečeno.
Jakože ale vůbec. Už běžím, už běžím. Jen. Všechno vidíme, všechno vidí očima, kam se podívám, tam jsou to samý faily. Tam se možná pěl na to pytle, tam kdybych teďka byl, já jsem myslel, že ten Kasagin bude pušovat. Ten Kasagin vůbec nejde pušovat. No, tohle je velký špatný, tohle je velký špatný, ani ty zóny SMSky. Proč já jsem musel pomáhat? Já jsem viděl, že to je blbost, já jsem věděl, že tam jde ten borec. A doufal jsem, že mu pomůžu s tou ultou a ten Jarvan ještě stačil si učit předtím, než jsem to. Jojo, na dobrotu, na žebrotu, dostal jsem tu hnedka zpátky. Jak se to vrátilo jako facka zleva zprava? No nevadí. No dobře, vadí to teda samozřejmě, jo, ale kdyby tam nebyl ten Kasagin, tak jsem to Jarvan normálně zavil v tom koláči. On mi nedával vůbec nic de facto. On mi dal jenom těch, kolik, 700, 800 a pak nic nedělal. Pak se na mě koukal a já jsem mu dával. Kolik dává vůbec to ještě, to dává docela dost, ne? Vypadá to, že to dává. No, když to máme v tom kvěčku nebo v tom dvojitým vešku, tak 90-250 na bonus. To je docela solidní, to si myslím, že kouše jako blázen. Ale nevím, nedaleko. Tak jsem se o tu nedaleko docela bál teda. Hele, 6 sekund a jsem tam, jo. Ale nic se nestalo, dámy a pánové, nic se ve smyslu nestalo. Jsme tam všichni umřeli jako pice. Já hlavně teda. Jsem to jmenu, hej, já kdybych si nemyslel, ten Kasagin nejde pušovat, tak jsme je tam podle mě dali. Kdybych tam zůstal, tak jsme je vyfajtili. A potom by ten Kasagin ani nemusel možná chodit. No, ale já jsem si fakt musel zůstat na topu. To jsem se otočil. Že to bude 4v4 a že já půjdu zabít toho Kasagina. Já, chápete to? Já půjdu zabít Kasagina. Haha. Ty vtipky, že? Ale chybí zase Kasagin, nevím úplně kam šel. Ale někam šel kluk jeden ušatej. Někam teďka odešel. Ale kam to bylo zase, můžete mi to jen říct? Ten brády můj ušatej. Nic, jdem si vyměnit riket, už jsem to udělal dávno. Nebudu face checkovat toho Jarvana, který mi už asi 10krát vyhultil. Z toho Jarvana budu mít normální noční můry dneska asi, nebo já nevím. Na tohle kašle pes, dáme jenom tohle. Elíky, na to ještě máme času dost. Víte co, abych si možná vzal, ale... Když jsme jakoby u toho, co bych si mohl stavět, že bych si vzal vojtstávku, co oni tam mají. Tohle už něco jede, tohle taky, vesměs, asi vojtstávku. Sice teda jako škoda ty kontrolky, ale máme na salámu. Nebo ještě možná benchí, no, ale benchí nám asi zrovna tolik nepomůže, no. Kdybychom s benchí mohli projít koláčem od Jarvana normálně, tak mi stejně hodí na hlavu vlajku předtím, takže tu pěnu. Ale bylo by to fajn. Kdyby se prostě měli benchí, on by nás vylutil, aby se prostě prošli jenom, jako by tam nic nebylo. Bych si benchí asi postavil hnedka od začátku, no. A tak to nefunguje, bohužel, nedá se nic dělat. Nedá se svítit. Je tam zmizel zelák zase. Co je tohle vůbec za aramku? My tady zase, nevím, 20 minut. Já jsem nafigil Kasagina, pak se to seběhlo na mid, pak to vždycky uteče někam z midu. Já si vezmu ten bot na starost a jako... Tohle dopadne dobře. Já hlavně flash, kdybych měl ten flash, tak se asi tolik nebojím, no ale... A on má ličbejnu ještě, tak to nevypadá vůbec dobře. To je úplně jedno, že já se tady budu snažit něco defnout. Oh, ten damage, Verča, what the hell is going on? Týme, já jsem tady jakože docela jako daleko. Ale tohle tady jako nějak vysekáme, my to nějak zvládneme. Počkejte, on se asi dohýrovala, pohoda. Kde je ten Pike? On tady jako, že stál vedle nás, potom zase odešel. Ta docela ustojí, no, neříkám nic, dámy a pánové. Bylo to 2-2. Pak tady máme Alíka samozřejmě bez damage, ale ty kamera nikam nepojedeš, pojď sem. Ne, nemůžeš vyloutit, kamaráde, nebude žádný, nic se tady nebude dít, nic vůbec jako neexistuje, vůbec ani se nehněte. Všechno v pořádku. Já si vím, že ty animáci nejdou pušovat ten bot, nebo že to nikoho nenapadlo tam zůstat. Za toho Jarvusha. Open, co to bylo? Proč to ten týbek udělal? Tak mi úplně normálně, tak ten mi hodně rozhodil sandális, co si budeme tady na mě a pánu Medika povídat. Ale že je Kasagin už, takže my jsme tady odtaď. Už odchází, moc mi to teda nejede, jo, ale jakože snažím se. Ale kolik máme moment speedu, ukažte. 68, tak to není bet. Do toho Barona, nevím, jestli to se takové, nebo chtěli jsme Barona, nebo jsme teďka pingovali, nevím, jestli jenom overdit. Nechci kecat, tak je tady pomůžu a my zneme tady o takhle. Hudnem rychle my zneme, tady náhodou to, Brity si ještě dáme. Strašně moc, ale úplně brutálně bych chtěl tu vojstávku celou dostavit. Proto... OK, no dobře, ale mám jeden gol z tohohle.
To mi nevezmeš. Takový teďka blbej pocit. Jsme do normální verdu, tak ji tam jako strašně uvítám, jo? Je tam Drákula za 40. Taky blbý pocit, že si my půjdeme toho draka, tak nám oni vezmou Barona, anebo naopak. A nebo nám oni vezmou draka, tam nás vyfajtí, pak si vezmou Barona, pak to jednou. Jedno z toho se asi stane, no hele, ten kapa, já nevím, proč binguje SS jako ve 40. minutě, jo, ale já bych jenom chtěl trošku upoutat, že tady prostě není Kasedin. Prostě tady kukušatej zmizel. Ale spíš si myslím, že tady za chvilku uvidíme toho Jarvana někde, co? Není tady. Ale za 10 to bude, potřebujeme někoho nějakého průzkumníka tam. Zrovna touhletou cestou jsem to dajít úplně nechtěl, dobře, přiznávám se. On za to vrdil, dobře, tohle si vezmu já. 15 goldů zdarma. Myslím si, že si tohle to můžu. Nemůžu. Tak jako 2-7, já bych si taky nic nenechával. Hlavně se to tam dostane. Tohle bylo tak strašně moc kousek, jsem to neoznačil. Ježíš, krabe! Jak mi to sidestepnul ten borec, viděli jste to? To je troll. Hele, tohle to jako. Se to máme, ale já nemám teďka dvojitý Včko, takže já bych tady byl tak jako. Mně se to moc, jako nechtělo se mi to fightit, stejně tam dá ten týpek Windwallu. A tady nám jde ze zad, kdo to byl, Kapadin? Ale musíme jít tady, jo, holky kluci, tak možná na Virtual skákat nebude úplně. Co to tady děje, co to je tady jakože? Jo, škoda je tady teďka, škoda jsme tady nic, ale, Kapadin, Kapadin na so. Že by, bacha na něj. Jaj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 
Tak to možná dokážu endnout, ty. Oni tam mají waveů. Mám takový blbej feeling, že by to možná... Schválně se někdo bude bát a půjde back, ale... Ale moc tomu teda nevěřím, mám takový pocit, že to normálně půjdu endovat. Jo, Pike, Eli to tam defuje, OK. Eli to stihla. Tak schválně. Tak to určitě endnou. To je overfinito exkluzivos, ani tvůj stávku jsem si nepostavil. A to byla škoda, jako chvíli to vypadlo fakt dobře, kdyby ten Yasuo nedal tu ultu na Virtua na mě. Tak jsme to podle mě dali, no. To byla velká škoda. Ale já chci vidět ten mix stejně, já chci jenom vidět mix. Mě nic jiného dá na panu tu jediný zajímat, co jsme úplně potrolili, úplně strašně moc, ale jdeme se na to podívat, ale jdeme na to hodit očko, mě by zajímalo jenom. Jsem nic, jako, já to nechápu, já jsem, podle mě jsme je docela dost, že? Ale dobrý, dámy a pánové, doufám, že se vám to tak člověk líbilo, i když to byl strašně totální, brutální fail. Mějte se moc pěkně, vidíme se teda dneska na streamu, nebo zítra u videa, nebo něco takového. Mějte se zatím pěkně. Vím tam hejky toho Jarvosha, ukáž. Tak, Jarvosh ultimate, middle, tak nevadí. Mějte se pěkně a zatím, ahoj.